Celou silou táhne. A nic. Hodnej. Au, počkej, pomalu. Au, debilku. Ty odejte sem. Już! Chodź. Party baron. Tady, na tej to lepší. Pustej to, pust to. Baronku. Pojď sem ke mně. Pust to. Foj. Počkej, sedni. Hodnej, sedni. Sedni se. Hači, zůstaň. Na. To je Míša, moje dcera, její pes. Vypadly úplně oči. Je to Bully, no, je to baronek. To je American Bully standard, Merle. Dobrý. Foj, nesmíš, pust to. Hodnej, puš, dobrý. Počkej. Foj, nesmíš. Foj. Dej pát, sedni. Pojď sem. Vstaň. Zůstaň. Sedni. Táto. Dej pát. Hodnej. Tady pát. Tady tu. Musíš říct Tady tu pát. Druhou pát. Hodnej. Ještě pát. Pusinku. Pučinku. Hodnej. Tak, to je pejsek. Tak se mějte, lidičky.